Dobrý den, vítejte u listopadového reportu. Naší školu navštívili hned tři učitelé ze tří různých škol. Jak se líbila učitelům naše škola? My jsme v průběhu podzimu tady přivítali na naší škole dvě skupiny učitelů. Ta první byla z Frenštátu a ta druhá byla na pomezí Jižní Moravy a Jižních Čech. A musím říci, že opět byli velmi nadšení, nejenom z naší školy, ale také z naší školky, mateřské školky, protože tu taky máme. A tito učitelé navštívili nejenom jakoby prostory, které jsme jim ukázali, ale navštívili přímo výuku. A byli nadšení z toho, jak naši žáci a vlastně učitelé používají například digitální technologie, jaké různé metody a formy práce s vámi dělají. Takže odjížděli s takovým nadšením, že opravdu to v těch školách, když se chce, tak to jde a že mají kam své školy posouvat. Plánujete pozvat nějaké další školy k nám nebo naopak jiné navštívit? Ano, tak my vždycky samozřejmě chceme, aby i naši učitelé jezdili nejenom po školách v rámci České republiky, ale také vlastně v rámci Evropy a strávili na té škole třeba týden, protože to je pro ně velmi obohacující a zase vidí tam něco nového a tím můžou vlastně naši školu také obohatit a posouvat dále. Takže toto v plánu určitě je a samozřejmě také v průběhu jarních měsíců bychom zde měli přivítat další zahraniční školu, a to školu z Nizozemí, kde my jsme byli nastínovaní. A tato škola by dokonce měla přijet se studenty, takže jsme zvědaví, jestli opravdu takhle jakoby přijede a mohli bychom navázat spolupráci a chtěli bychom i do budoucna, aby i naši žáci třeba vyjeli do nějaké školy, ne v rámci České republiky, ale do ciziny. Do jaké míry se liší školy v České republice? Tak ty školy se liší, jednak samozřejmě velikostí, máme nějaké malotřídky, máme potom velké školy, které mají třeba 1000 žáků a tak dále. Já si myslím, že my jsme taková jakoby středně velká škola. Liší se samozřejmě vybaveností, liší se tím, jak se zřizovatel, a to bych chtěl velmi poděkovat tady obci Ludgeřovice v čele s panem starostou za to, jakou péči vlastně do škol, do všech našich školských zařízení dává, protože je to opravdu vidět a je to vizitka obce a všichni, kdo tady přijedou, tak jsou z naší školy nadšení, takže ty školy se určitě liší nejenom tím vnějším kabátem, ale samozřejmě tím vnitřním vybavením a potom samozřejmě taky i učiteli, to znamená po té personální stránce. Eliška Prušovská a Nikol Pormanová se zúčastnili výtvarné soutěže Šikovné rudce. V čem soutěž spočívala? Takže soutěž spočívala vlastně, že jsme museli vyrobit ozdobu na vánoční stromek a vymyslet něco jako originálního. Je umění to, kam chcete po základní škole směřovat? Tak za mě jo, chci se dostat na uměleckou školu, protože mě to prostě baví a baví mě různě jako takhle vyrábět nebo tak, nevím teda jak Nikol asi ne. Já si spíše ne, já se vydám spíše na zdravku. Kromě soutěže jste absolvovali komentovanou prohlídku, na jaké téma byla? Takže prohlídka byla na téma záchrana zvířat, tam bylo vlastně, že tam byly různé zvířata a mohli se poslechnout jakoby, že v lidské řeči, co říkají. Pro žáky 8. ročníků byl naplánován týdenní workshop s názvem Tržiště nápadů. Co děláte za práci? Pracuji na Vysoké škole Báňské jako koordinátor popularizačních aktivit. Co vás nejvíce baví na této práci? Právě tady tohle ježdění do těch škol, v podstatě předvádět ty technické projekty tady těm třídám a to, jak ty děti tvoří. Jaký byl zatím nejlepší nějaký vynález, který tady vytvořili? Hodně se mi líbila například zastavka na znamení v aplikaci v telefonu, kdy v podstatě jste nemuseli dobíhat, dali jste značku, v kolik budete na zastávce a vlastně pan z autobusu vám potom třeba neujel. V čem spočívá vaše povolání? Moje profese se jmenuje pedagog volného času a starám se o volný čas dětí a mládeže. A spolupracuji s Vysokou školou Báňskou, abychom chystali tady tyhle programy ve vyučování. Rád jezdíte takhle do škol? Velmi, mám jako rád tady tyhle programy a baví mě to. Doufám, že to baví i děti. Jaký byl zatím asi nejlepší vynález, nebo vynález, který vás nejvíce zaujal? To se nedá takhle říct, protože každá ta třída přichází s nějakými novými nápady a v každé třídě vždycky většinou si řekneme, to je dobrý vynález. Ale kdybych měl být konkrétní, tak se mi líbila zastávka na znamení obrácený systém, že lidi dopředu zamáčkou autobusu, že jim má zastavit. Tak to mě zaujalo. Dobře, děkujem. Čtvrté třídy navštívili edukační program s názvem Ovoce to baštím, který připravoval Muzeum Hlučínska. Co přináší tento program dětem? Tento program přináší dětem zejména to, nebo vědomí, jakou mají vlastně stromy funkci v přírodě,
Poté taky, jak se třeba ty stromy jmenují, které plodí určité ovoce, například, že hrušky rostou na hrušni, jablka na jabloni, že třeba švestky jsou nebo pochází ze švestky nebo slivoně, ale taky třeba, že stromy mají funkci jako ochrannou bariéru před nějakým silným větrem. Poté jsme se taky dozvěděli něco o různých odrůdách, které třeba jsou, například jaké odrůdy jsou u jablka, u hrušek, no a hlavně, co se z toho ovoce dá dělat, co se dá z něho vlastně vyrobit a jak ho můžeme zpracovat. Co se vám nejvíce líbilo na této akci? Nejvíce se nám líbila degustace jablečného moštu a taky jsme ochutnali křížely, což jsou vlastně sušená jablka, která jsou nakrájena na tenké plátky. Některé děti je ochutnali poprvé, takže to byl velký zážitek a hodně se nám taky líbil zmenšený model sušárny, do které si děti mohly vejít a mohly si vyzkoušet sušení těch plodů. Je něco, co vás překvapilo nebo co jste nevěděli? No asi mě překvapilo, jak jsou některé děti zběhlé a jak ví prostě některé věci, které třeba už v dnešní době nejsou úplně tak aktuální, co se třeba dá vyrábět, jak se to zpracovává a podobně. Letos naši deváťáci jeli na Černou louku, kde navštívili výstavu střední školy. Pomohla vám výstava ve výběru střední školy? Jak jsem tam byl, tak jako tam nebyla žádná moje oblíbená střední škola, takže jako moc mi nepomohla, skoro vůbec. Pomohla vám výstava ve výběru střední školy? Ano, mě pomohla určitě, protože když se hledáte střední školy na internetu, tak se možná dohledáte, ale tam vám to učitelé krásně vysvětlili. Je nějaký obor, který vám na výstavě chyběl? Ano, chyběl mi to, bylo to studijní gymnázium Emila Zátopka, protože já velice jako obdivuju sport a chtěl bych tam jako zkusit se přihlásit a jestli mi to vyjde, tak jako byl bych hodně šťastný. Jste už rozhodnutí, na kterou střední školu půjdete? Ano, jsem, chtěla bych jít na zdravku, na obor nutriční asistent, a protože mě to baví jakoby o tom jídle a tak, jako sestavovat jídelníčky, takže bych jakoby tam ráda se dostala. Jak se vám líbí letošní vánoční trhy? Já jsem z letošních vánočních trhů nadšen. Už v průběhu dopoledne jsme měli tady krásné rozsvícení našeho tradičního vánočního stromečku ve foaje s panem farářem, který vám žákům povídal mnoho věcí o adventu a o Vánocích. No a teď odpoledne máme vlastně od 3 do 17 hodin vystoupení žáků, různá vystoupení žáků, kde přichází se podívat samozřejmě velké množství rodičů. Máme krásně připravené, nebo vy žáci máte krásně připravené vaše vlastně prodejní výstavky, tak doufám, že si vyděláte i nějaké peníze do třídních fondů a celkově z toho mám krásný pocit, těším se na to rozsvícení našeho venkovního vánočního stromečku, že si tam zaspíváme nějaké koledy a že už teďka nás to takhle jakoby nastartuje na ten krásný předvánoční čas a že si to budeme až do těch Vánoc ten advent užívat. Jak se ti zatím líbí vánoční trhy? Zatím se mi líbí moc a je to tu pěkné a líbí se mi, jako kolik je tu stánku a všeho možného. Jak se vám líbí vánoční trhy? Velmi krásné jsou, velmi krásné. Skvěle. Jenom je tu hodně lidí tu je. Bych řekla to stejné, ale je tady jakože dobrá atmosféra a tak, takže. A i učitelé se zapojili a dělají jakoby třeba perničky nebo takové ty věci ozdoby. To je pěkné. 3, 2, 1.